Čus, tady Honza. Ahoj, tady Denis. A my tě vítáme u dalšího videa. A dneska je to přesně... Kolik střídám? Kolik? Nevím, 7,5 týdne, 8 týdnů? Ne, fakt, kolik to je, bude? No, přesně, to říkám, že to střídneme. Aha, střídneme, myslím, že jako střídneme. Ne, kolik to je? Já se podívám, já jsem se podívat. Dneska je 22, takže... Vítáme tě u dalšího videa a dneska je to přesně 8 týdnů, co jsme s Denisem začali vytvářet jeho summer body a podíváme se na to, jak moc se mu to podařilo stáhnout a nebo jestli naopak se ještě víc vyžral. Takže první inbodyčko si Denis dělal po nějakých 2-3 týdnech, co jsme začali hubnout a porovnáme to s tím teďka posledním, který jsi udělal někdy předevčírem. Předevčírem, jo. No. Takže my vám se někam hodíme, abyste přesně viděli, co se změnilo a co se nezměnilo. Takže vážil jsem po těch 4 týdnech 97 kilo cca a teďka předevčírem, když jsem se tam vážil, tak jsem měl 92, takže mi ta váha šla o 5 kilo? 5,5 kilo, jednoduchá matematika. 5,5 kilo problém, s tím, že na začátku vlastně jsi měl 102, že jo? 101. Nebo 101, 101. Takže celkově to máme 9,5 kilo. 9,5 kilo za 8 týdnů, což si myslím, že je úplně super progres. Ale teďka ta důležitější věc. Někdy to může být 9,5 kilo s tím, že prostě polovina z toho jsou svaly a polovina tuky, což není úplně to, co bychom chtěli, nebo není to úplně ideální. Takže, na začátku tohohle tréninku jsem měl 45,9 kg svalu. Měl dnes 45,9 kg svalu. A teďka, na tom posledním měření, měl 46,3. To znamená, že ty jsi ještě 0,4 kg svalu během této naší diety přibral. Což je úplně, ale úplně ideální. A množství tuku v těle na začátku jsi měl? Jsem měl 17,1. A teďka má 11,8. Což nám hází vlastně nějakých... 12,9% tuku v těle na konci, teďka po těch 8 týdnech. Takže, tady naprosto přesně vidíte, když máte správně sestavenou dietu, že je možný zároveň nabrat nějaký svaly a zároveň schodit tuk, jo. My vám sem ještě na konci videa potom hodíme porovnávačku, hodíme vám sem fotky, jak vypadal na začátku a potom, ale tohle to je prostě strašně důležitý, když si objednáváte u někoho jídelníček, nebo prostě když chcete vysekat na léto, nebo z jakýhokoliv důvodu, je důležitý, abyste s tím nestráceli i svaly. Když máte dobře sestavený jídelníček, tak nebudete mít nějaký šílený hlady, jo, protože pokud nejdete teda na závody, to už je potom něco jiného, ale nebudete mít žádný šílený hlady, držíte si nějaký malý kalorický deficit, což vám umožní to, že vy vlastně budete pálit ty tuky, ale zároveň budete udržovat, anebo dokonce, pokud vzhledem k tomu, že to předtím nějak moc nesvědčil, tak takhle u začátečníků je právě dost velká šance, že ještě nějaký ty svaly přibudou. Jo? Proto lidem, kteří třeba se rozhodují, kteří jsou třeba trošku oplácenější a rozhodují se, jestli jít do diety a nebo jestli nabírat, tak vždycky říkám, že je lepší schodit nejdřív ty tuky, protože to prostě celkově vypadá líp a ty lidi se potom cítí i líp. Zvlášť teďka na léto, prostě kdo by nechtěl mít sixpack. Takže no, já si myslím, že to je úplně super práce. Vzhledem k tomu, že ještě týden vlastně si tam měl off, že jo, úplně, nebo dva týdny. Dva týdny, protože já jsem byl týden na dovolený na lyžích a pak potom asi jsem byl, pět dnů si byl nemocný, že jo. Takže dejme tomu, že tohle to vlastně jsme stihli za nějakých 6,5 týdne. No, 7. Jo, 6,5-7 týdne, což je úplně prostě super, super progres. Je pravda, že jsem hlídal, že prostě jsme ty věci v průběhu toho tréninku měnili, že teda v průběhu té spolupráce měnili jsme jak jídelníček několikrát, měnili jsme taky tréninky. Ale to je strašně důležitý, proto lidem doporučuji, ať když už se rozhodujou, jakou službu si koupit, ať si koupí ten online coaching, protože v rámci toho prostě já vám to všechno budu měnit. Jo? Když si koupíte jídelníček, ten bude fungovat třeba na 2-3 týdny a potom se to zasekne. Takže tohle to je prostě úplně ideální a kdo říká, spousta lidí mi tvrdí, že online coaching nefunguje. Jo? A tady prostě vidíte, že sice to nebylo online, ale princip je úplně stejný. A Denis prostě sundal skoro 10 kilo za 7 týdnů. A hlavní takže... je, že to prostě nebyly svaly, ale a nebyly to svaly, ale byly, jo. Jsem byl právě překvapený, když jsem si to měření dělal, že mi to všechno pak šlo jenom z těch tuků a ty svaly mi ještě přibyly, no.
Což je úplně super, to bylo skvělý. No. Jo, mohli bychom to pochopitelně ještě táhnout dál, mohli bychom ještě to utahovat víc. Pro nás teďka důležitý je, aby neměl ten jojo efekt, aby prostě teďka se nevyžral během následujících 4-5 týdnů, ale včera už to povolil, jsme byli prostě v kině a už se trošku víc najet, ale to je ono, že na rozdíl ode mě, který jsem úplně vyhladověl z těch závodů, tak on nemá takovou tu neukojitelnou potřebu furt žrát, jo. On si prostě dal načos a už třeba ani nemohl. Já jsem dojet v podstatě půlku jenom a už jsem prostě nechtěl a nechtěl jsem se přejídat zbytečně. Jo, takže to je přesně ono, ne, zbytečně prostě hladověce se vůbec nevyplácí. Tak já nevím, co ty máš jako k tomu, co bys tomu řekl, jako co bylo třeba těžký během té diety, nebo co naopak se ti líbilo, a tak to nějak zhodnoť nakonec. No jako určitě děkuju za první za spolupráci. Já jsem rád, že jsem ti mohl pomoct každopádně. A co se mi líbilo, tak určitě tréninky. Prostě ta změna úplně všech cviků a... Jo, taky co si třeba ještě dneska nebo několikrát si říkal, takový ty detaily, že jo, když cvičíme třeba, jo. Že tě upravím prostě, úplně jenom jo. Maličko úhel a už to cítíš úplně přesně zase ne, jinak. Přesně, no. Já jsem se kouknul na nějaký video a řekl jsem si, jo, tak tohle zkusím, nějaký třeba pack deck a takovýhle věci a jdu prostě klasika toto a ty mi jenom řekneš, hoď lokty trošku veš, boom a cítím se prostě úplně jiný. A to je spousta, to jsou fakt jako úplně detaily, to jsou takový detailní pohyby a každý, já se furt učím taky, furt prostě každý trénink, já se něco novýho naučím a to jsou už pak takový detaily, jakože otočíte zápěstí o 2 stupně a bere to prostě to prso jinak a tak dále, ale to je prostě to je takový celoživotní proces vzdělávání, no, v tomhletom oboru. Ale no, co třeba, naučil ses třeba i s jídlem pracovat víc sám o sobě? Jo, dost. Když jsem prostě neznal ty makrohodnoty, co je co, z čeho se přibírá takhle a teďka prostě, jak jsi mě to naučil, tak prostě paráda, takže... Takže vlastně dá se říct, že když třeba teďka, dejme tomu, ty by si to posral a přibral by si do zimy zase prostě 10 kilo, tak už sám by si věděl, jak to sám stáhnu. Přesně tak. Jo, a to je taky, to je přesně to, co říkám. Vy během toho, během té spolupráce se naučíte tolik věcí, že po těch 8 týdnech, dejme tomu, vy už jste schopný to potom zvládat sami, jo, že už jako ani mě nějak moc prostě nepotřebuje. No je to ono, jako za těch 6 týdnů jsem prostě naučil prostě to, co se prostě bych se naučil třeba až za 2 roky, no. A to je pro to, co říkám, zvlášť pro začátečníky, který chodí prostě do fitka rok, dva, mají minimální výsledky, tak utratějí spoustu prachu za suplementy, za členství a za další kraviny a místo toho, aby si zaplatili prostě trenéra, který vás všechno naučí během 8 týdnů a vy to potom z toho můžete těžit celý život, že už na to jenom balit ty informace dál a dál. Na závěr vám se teda hodíme porovnávačku, jak vypadal na začátku a jak vypadá teď. Jo, určitě by to šlo ještě víc stáhnout, on dokonce říkal, že možná... Že možná ještě to budu pokračovat, no. Právě jsem se podíval na nějaký ty fotky a hlavně dřív jsem hrozně chtěl ten sixpack, ale teďka mi jde spíš o to se cítit dobře, což si myslím, že jsem dokázal. Určitě. A třeba nejlepší je, když nějaký věci, které jsem dřív třeba neoblíknul, tak teďka oblíknu. Teďka mám třeba na sobě kraťasy, kam prostě strčím takhle pěst, úplně v pohodě. Ale i třeba v obličeji vypadáš mnohem, že jo? Člověk má potom takový ostřejc, řezaný rysy, než je takový, to je vidět i na té první fotce, tak ty tam máš takový oplácaný v obličej, že jo? Teďka prostě vypadáš mnohem ostřejší. Cítím se strašně líp, hlavně já hraju i fotbal, tenis a takhle. A prostě je to hrozný rozdíl běhat s 10 kilama navíc. To je prostě, kdybych si vzal, nevím, tady 4 pětky 2-litrových vod, nebo 5, že jo, vlastně. A teďka jsem prostě lehčí, baví mě to víc, mám víc energie. Je to tak. Mě to baví, no. Je to tak. OK, no hele, takže tohleto je teda asi konec naší cesty Fat to Fit. Můžu prohlásit tedy se za fit, už nejseš fat, už seš fit. A jinak my spolu budeme točit videa dál, máme připravený různý challenge, máme připravený různý takový blbosti videa, na který se fakt těšíme, jo, že už to nebude více, nebo jako furt budeme přidávat videa z fitka, ale už to nebudou jenom tréninky a brutální dieta a tak dále, protože už se těšíme, že budeme točit i trošku jiný věci, trošku i pro nás zábavnější věci na točení. Takže se těšte na úplně různorodý videa, sami nevíme přesně kam to povede, ale důležitý je, že nás to bude bavit. To je asi všechno. Takže, jestli se vám líbila Denisova přeměna, tak hoďte nějaký podpůrný koment dolů do komentáře, jestli si myslíte, co třeba nejvíc zlepšil, anebo na čem by ještě naopak měl třeba zapracovat. A jestli ještě nemáš
tak tady klikni na jeho hlavu a dej odběr. A díky za pozornost. My to nějak se střáváme, to jenom mělo 20 minut a uvidíme se u dalšího videa. To je zatím. Zatím.